Počkej, musím vidět Until You Can't. No, jakoby já ho vidím až tady někde. Tak, optimálka. Grafika. Hoj. Ano, prosím. Zase demíčko, zase hry, která by měla vyjít tenhle rok. Možná, pokud to dodělaj, se na to rád podíval, jestli to bude fungovat nebo ne. Jej, to kolik má nastavení. OK. Myslím, že můžeme, ale si to stejně na max, to snad bude frčet. Na kolik mi vyjel automatický komp? Jednička je bouchačka. Aha. Ty časy, kdy vyšel Cyberpunk, jako 3 roky zpátky. Krumpáč. Já měl jeden náboj, dopí... Ne, dobrý, mám jich 7. A mám 2 hlavňovku hnedka. 5 do ní, OK. Melejčko. Flashlight je flashlight. Mapa C2, C1, C3, OK, takže systematicky to tady budu procházet. Za kolik tady vystřílím zásobník, já vůbec nevím, jako kolik tady toho budu potřebovat, takže... Až vyjde LEGO Duna, bude stavěcí stream, tak to je asi 1200 kostiček, to je, jakoby, to je na 2 hodiny stream. Do čeho to byly náboje? Do pistole? Jo, 2 zásobníky. Yes, další walking simulator, oo. Ale však mám brokovnici. Hail to the king, baby. Jak to může být walking simulator, když hned na začátku máš 2 kvéry? Čo je, dneska je jakoby reálně po 3 dobrých streamech, jakoby trash chat experience, jakože extrémně jako špatná. Nevím, čím to je, ale úterý prostě není můj den. Devatenáctka. Reload that shit. 2 hlavňovka. Reload that shit. Krumpáč. Reload that shit. Ano, prosím. Mapa je jasná. Postupně projdeme všecičko. Skládací příbor do Ješusu ještě. Pane bože, tohle z toho mě vrací zpět na dobu skautských táborů, kde jsem rozhodně nerozdával svoje vědomosti dalším obyvatelům stanu. Bandy, vystřelení zásobníku jenom za 200 pade. Čeho to bych nikdy neudělal, protože já tady nebudu fightit krumpáčem. Okej. A už vůbec ty vole, 2 hlavňovka. Ano. Co pak nám to tady kape? Já nevím, co přesně tady hledám, ale myslím si, že cíl bude eliminovat všechno svinstvo s extrémní zaujatostí. Halo. Do not follow me. Co to kurva je?
the king, baby. Well. Týpeček si myslí, že v téhle tý hororovce se to nezní poseru, protože mě jumpscarne. Hajzle, já držím dvouhlavňovku. Loot v bednách, to je jak rezidentní zlo. Pak. Ta prdel pozná středověk. Děkuju, pane Helmans Helmanzovič. Vypadá to, že nemáme šťávu, gáčové. Debílek dostal lekci o balistice. 1911 brokovnice a k tomu munice v krabicích. Tohle je Resident Evil. Resident Evil 7 DLC. Děkuju, pane Helmans. Na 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 na. Na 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 na. Jo! Holky. To je Adéla. Čem to to myslíte? Vy vidíte Playboy modelku, kterou tady mají vylepenou frajeři za display, ty vole, pro masturbaci a vy jas napadne. Wow, če, to je extrémně sas. Ty bude jako intro, kde jsem byla? Ne, tohle je hezčí. No jistě! Buď mám plakát, holky spoře oděný, anebo jednoho vychlazenýho. Mamen! Co ti jebe, ty vole? Slečna si myslí, že je panter. To je puma. Kde je Barney Stinson, aby vyřešil tenhle problém? Čas udělá krumpáč only run. Slyším nějakého kundí hvízdka. Kepni se, demente. Do píče, s tím jaký nic neudělám. Ty zůstaň pověšenej. Tak se mi líbíš. Já ho pro jistotu zbiju. Preventivně. Já to ochladím. Item acquired. Fuuuuj! OK. Quest item. Wire! Jesse! Jesse! Jaký element použijeme? Dobře, ale kde je ten Roy? To nezjistíme, dokud se nezeptáme. Roy! No jo, ale kde potřebuju kabel? U té brány? Aha, tady jsem nebyl. Čet, já jsem se asi ztratil. Tak jsem se ztratil. Tady je kabel, který vede sem, a tady je někde přerušený. Ano. A kurva. Easy. Ale do píči. Chlapci, vy se chcete taky dostat ven, že jo? Tady je ten problém. Dobře, tady je něco špatně, čet. Kabel máme, ale očividně je tu ještě problém se šťávou, nebo já nevím. Zbývá jeden náboj do broky. Tak v tom případě, pojďme najít, kde bychom to mohli zprovoznit. Pojďme do té B1 a ještě takhle nás pod, OK? Teďko jsme šli do tady do A, teď bychom šli do B, to by mělo být dost. Páčky jsou pushable. Jsi si jistý? To se není hororovka, kde ty vole, já jsem tu zavřený s nima. Oni jsou zavřený se mnou. Tak, Bčko. Kolik jich tu kurva je? Tady si myslíš, že mám neomezený počet nábojů, ne?
Dej mi hodně munice, plz. Dupí! Nice, vole, pět nábudu. Aha. Ježiš, tady musí být kód. Pine Harbor Mining. Chat, jaký by byl kód, kdyby jsme chtěli něco zavřít v sejfu? Já si myslím, že vím. 04 51. GG developeři, jakoby měli jste jednu šanci mě nesklamat. Prostě když náboje vedle, však nikdo nic neposlal do no. To bude tím, že se nemůžu trefit, můj drahý hochu. Co tady smrdí? Co to kurva je? Tak tohle není válku, dibátku. Hovno. Těch kozačíc je tady víc a víc. No, k sejfu se vrátíme, kdybychom našli kombinaci. Teďko pojďme projít ty zbylý Bčka. To je upír z Blade'a. Jo no. Fuck you. Jak dlouhý je to demo? To nevím, ještě jsem ho nedohrál. Hail to the king, baby. Co si jako myslíš, že sem lezeš? To je moje místo z hajzle. Mě zajímalo, kolik, jakoby, kolik nábojů na něj potřebuješ, aby si ho teda takhle, kolik úderů potřebuješ, aby si ho dal tím krumpáčem. Ragnaroy, ne, díky za 15 měsíců. Oni se mi neobnovil sub, tak to musíme napravit. Chat, možná vás to šokuje, info, který vám teď řeknu. Ale když kliknete na tlačítko předplatit, je celkem slušná šance, že tam budete mít nevyužitý Prime sub, který Češi mají za 79 Kč měsíčně, včetně všech herních dropů, in-game itemů, všech seriálů od Amazonu a ještě i předplatného pro svýho oblíbeného streamera. Ale musíte to obnovovat manuálně každý měsíc tím, že kliknete na tlačítko předplatit a to, ten Prime token tam využijete. A po každý na to někdo zapomene. Není tady health bar, nemáš jak cípnout? Je, vpravo dole. Je health. Hail to the king, baby. B5. Hail to the king, baby. OK, tohle nejde. OK, a je slušná šance, jestli budu moct zabořit... OK, co to je? Chat! Tady prolezu. They are blind. Jsou slepí. Tak jo. Milý deníčku. Zbývá nám 26 lidí. Foreman Jeff Gluton. Vyrval kabely, to už jsem udělal. Ten je mrtvej. Ta prdel pozná středověk. Proč máš na každém streamu tu čepici? Ty jsi plešatý nebo jsi byl v Dubaji? Dvojtečka. Jak ta v Dubaji? 5628, 5828, 5823, 5623. Ty pičo, ty jsi... Počkej. 4 kódy. OK, chat, zapamatujete si je všechny. Zapíšete si je do deníčku. Jsme spotřebovali všechno jídlo. Pipe v kuchyni, kdybych ji dokázal rozrazit, mám cestu ven. Oh god, boy, I love. To je skvělý demo, kámo. Tohle je skvělý demo.
Kde byl ten safe v B1? To skočíme zpátky a vyzkoušíme ty kombinace. Vyjdu, ne? Mám pocit, že je přímo za mnou. No scope! Do píči! Jenom náboje. Do píče. To kolik mi vzal životů? Skvělý, já teď chcípnu. Tak jo, boys, jaký byly kódy? 5-8 5-6 Hail to the king, baby. 2-8 Nope. 5-8-2-5 Nope. 5-8 2-3 To je kokot. 5-6-2-3 OK, boys. Dal jsem všechny 4 kódy z toho notýsku. Ani jeden nebyl správně. Někdo z vás nějak trolí. 5-8-2-8 Aha! Co to máme? Benzín? Diesel fuel. Dobře. Kdybych ještě prošel ty zbylý Bčka. Tu B6. Restart? Jak jako restart? Jako restart? To si děláš prděl, ne? Ty vole, oni jsou jako překvapivě rychlí na takový dlouštíky. No tak to je dobře v prdeli. Jako kabel víme, kde je. Kód víme, jaký je, to se nebude měnit. Ale tohle je teda jako těžce v prdeli. Do not follow me. Ten první. OK, kabel chybí. No jako jdou, no, oni jdou asi umlátit nějak. Ale víš co, jako zbraně jsou vždycky lepší na tohle. This is my kingdom come, this is my... Kde byl ten kabel vzadu? Ah yes, wire! Musíme být rychlejší, chat, musíme být rychlejší. Mě se nestihnou spawnout, když budu rychlej. Čer, nemůžete do prdele vyloženě mi dávat takovýhle obrázky do hry v mojí peak kumréře. To prostě nejde, to by mělo být nelegální. To jste týrání vlastně ve videoherní formě. Hotovo. Teď pak bude potřeba ten diesel. Už jde. Jak mi dal ránu?
úplně za hovno. Dělej, pojď. Pojď sem, kurva. Bacha na hlavu. Ty vole. Do píči! Čeho se nedá mířit, že se nedá mířit, no cap. Ok, ale tohle to není jakoby, tohle není zase tak hororový. Tohle to je zajímavý demo na střílení, ale není to zase tak hororový, bych řekl.